Triple Z Enduro Team. Marek Marian 355, Ondra Fiala 356. Vystartujeme do koridoru. A jak to nebudeme všichni, tak jde na to. Super. Ready? Borek je ready. A jdeme na to. 3, 2, 2, 1. Teď. Vyhoda je vaše. Otáčky. Ty vole, no. Před náma. Jo, bude to dobrý dneska. Snad teda. Tak jo. Ty a co to bylo za šutry? A to je vymletý. Já si neufoukl, já jsem kretén. Já jedu. Já jedu dva bary předek zadek, vole. Tady se vyklopali, jsem dlouho nebyl. Je to první RZ-u, jsme skoro 2 hodiny v trase, 1:40 a jedeme teprve na druhou RZ-u, tak to bude zajímavé. Jaký je časák? 4,5? No, 4,5 hodiny, jo. Tak uvidíme, jak dlouho to potrvá. Roma zaplá. Jasné. To je styl, co? Bez tajlu. Přesně. Časnou stopu, draku. Díky.
Ne. Byla dobrá. Tady nevidím. Až budeš moc, jo? Až bude šance, jo? Jasné. Dík. Dámej,
Oj. Dávej, pojď. Jeď! Pojď. Pustíš? Pravá.